Masarykova univerzita letos slaví sté výročí svého založení. Když jsem se dozvěděl o aktivitě studentů darovat krev pro Masarykovu a za Masarykovu univerzitu, o něm měl jsem úžasem a kdybych nosil klobouk, smekl bych ho. Prosím, buďme solidární, buďme ličtí s těmi, kteří krev potřebují dnes, akutně. Nikdy nevíme, kdy budeme potřebovat my. Děkuji vám.